Takže ahoj lidi, všechny vás tu vítám opět u nového videa, je to ze hry South Park The Stick of Truth. A jak jste si všimli, teď tady nemáte po horním rohu, nemáte můj obličej jako z webkamery. Říkal jsem si, že by to asi bylo zbytečný, protože by to vám akorát mohlo překážet. A já se teďko podívám, jak jsem na tom s úkolama v této hře a pokusím se to už dneska dohrát. Když tak to natočím trošku delší to video a jenom ho udělám asi na nějaký dvě části zase. Takže Kovaná aliance, naverbuj holky. Dones any přeložený dokument. Jo tak já to měl dát těm holkám a měl jsem to dát tý any. A to bude ta blondětá holčička tam u té radnice asi. Tak já se ale podívám tady na něco, protože jelikož už jsem tady, zase v tom Kylovém domě, tak se asi pokusím tam dojít přes ten, než se tady podíváme, co mají novýho pro mě tady v obchodě. A asi bych mohl něco prodat, protože krámů tady mám určitě spousta. A tak já to udělám takhle, prodat kupu, taky. Tady to prodám, tady to taky. Tak, co tady máme? Elfí dlouhý luk, ale ten, to jsou taky kraviny, to asi nepotřebuji moc kupovat. Vybavení. Ale to jsou takový, hele, stravitelné věci, se podíváme, co tam potřebujeme. Lektvar many velký. Tak asi tady dokoupím ty lektvary oživení, protože ty budou při posledním boss fightu celkem potřeba. Válečné nášivky asi, na ty se vyprdneme asi. Nějak nepotřebuju teďka. A já jdu teda naverbovat ty holky teda. Tadyhle se dostaneme sem. Jinak co říkáte na to, že je tahle ta hra konečně jako ve full screenu. Já si myslím, že je to mnohem lepší, než abych teda natáčel tu hru v okně. Tak tady si máme tu kočku. I když to dělám fakt nerad. Ready to go back? Jo, víc za holkama. No i když jako víte co, já jsem si dělal vlastně toho čaroděje a myslel jsem, že budu hlavně čaroděj, jo, ale tak jako, já nevím, no, asi jako budu spíš ten čaroděj pořád, ale co budu mít za zbroj, to fakt nevím. Tady teďka mám toho vikinga na sobě. But Heidi's really sorry, so we're deciding to forgive her. I love you guys so much. We love you too, Heidi. Yay! Yay, Heidi! You served us well, new kid, so you have our services. Tell the boys we will play their game. Sparkle! Sunshine! Hurá! Tak hele, čelenka Valkyrie, brnění Valkyrie a rukavice Valkyrie. No tak se na to podíváme. Uvidíme, co pak to bude, ale to bude nějaká teploušovina asi. Dáme tam tu modifikaci, ale... Nebo moment, tak jaký je tohleto level? 12? No tak hele, tady to je dokonce 14, to bude všechno 14, že jo, takže smazat všechny. Doufám, že jsem si to nesmazal ze zbraně. Ne, ze zbraně jsem si to nesundal, tak dobrý. Je, spuďárová helma. Brnění Valkýry. A rukavice Valkýry, tak tam dáme rovnou asi něco na odrážení šípů. Udělí 20 poškození hozenou zbraní, no tak to bude asi na ten můj kotouč z té pily. Tady dáme na brnění asi něco, co tam je. Zvýší maximální HP o 10% a tady to je opět. A potřebuji něco na poškození, tak zkusíme tohle. A tady vlastně, to je na jednoruční zbraň zase. Tak nevadí, tak dáme tu jednoručku, protože jsem měl v plánu si pak dát nějakou jinou zbraň. A tady dáme na tu helmu asi něco, co bychom tam šoupli. Vyléčí o 50 HP každé kolo v boji. No, tak proč ne, myslím, že jsme to ještě neměli, tak to můžeme zkusit. Tady to je teda 11. Dvousečný bojovníkův meč. Tak to zkusíme, no. Aha, ten vypadá docela zajímavě, ale koukám, že... Ne, on není moc silný, ale tak koukneme, co tady máme jinýho. Meč konců. Ten je dokonce silnější, tak ten bychom si mohli dát zpátky. A dáme na něj...
ohnivé poškození. Ať to trošku navýšíme. No dobrý, no tak. Tady to nebudeme nějak řešit už a co tady mají ty holky ještě, no tady mají nějaký kráboviny asi, tak se podíváme, co mají ve zbraních. Váleček, kladivo, kladivo na těsto. Čepel v víly princezny. To je docela roztomilý. A je to hodně silně, je to dokonce silnější. Luk víly princezny. No, čakrám. No já nevím, já nemám moc peněz, když tak se k ním budu asi muset vrátit. Ale ta čepel by se mi docela líbila, tak asi koupím, protože vypadá docela zajímavě. Počkat moment, ještě jsem se nekoukl na vybavení, tak. Je, rukavice blbé zkažené vyděvky, ty vole. Blbé zkažené děvky čepice, blbé zkažené děvky oblečení. Ježiš, kožené rukavice, kožený klobouk, kožené brnění. Ježiš, to vypadá jako z nějakého fetish porna tohle. Palčáky víly princezny, tiara a roucha víly princezny. Ježiš, Mara, to bude vypadat tak jak nějaký buzík. No nic, jdeme. A teďko asi bude ten finální boss, ne finální boss fight, ale bude ten hlavní souboj a to se musíme dostat do toho, jak on se jmenuje ten blbec, jak jsme ho tam na konci porazili. Craig? Ne, to nebude on. No to je jedno, já sice koukám na ten South Park docela často, ale nějak si jako nemůžu vzpomenout na to jméno, jak mi to vypadlo. Jo, Clyde se jmenuje, no jak jsem to tam viděl, tak už jsem si vzpomněl, no. Tyho, ten tam má pěkně velkou pevnost. What we do here now will be written and sung about on YouTube for days to come. Let us besiege the army of darkness with the courage of dragons. Let us delve their dungeon with swords and sorcery. Let us charge our shields and use photon torpedoes to vaporize the Klingons. Kevin, God every fucking time, Kevin. God fucking damn it, seriously. I'm sorry. Armies of justice, prepare! Ready! No těch teda není moc, jsou těch dětí, až na to, že jsem teda čekal, že jich bude trošku víc. Takže, teď jsme tam na začátku a musíme se tady, jo, vy si mě to pěkně schytáte, jo, myslím, že se musíme přehodit zase z party, si musíme přehodit na Buttersa. Protože ten umí léčit, že jo? Ne, moment. Sebuju ukazováček. Yes, sir. There you go. Thanks. Here, I got this for you. Clyde has conquered death itself. Našivka superhrdiny. A tak tyhle ty superhrdiny mě moc ani netankujou, tak uvidíme, co to... Jo, Ečkem. A Ečkem se přihazuje tohle a Ečkem na ty prdy teda, tak... Ale já se tady potřebuji dostat sem, protože tady si to rozbijem, ale sem, no jdeme, no dobrý, máme to, brutální paruka, to je hodně brutální. Ale když bych tam nějak, já jim zkusím nějak na to nalákat, ale oni zase nedají, chlapci. Aha, tak jenom jeden se dal. Ne, dali se oba, dobrý. Tak já tady teďko použiju tu prdelní sondu. Tady to vypnu. Teď jdeme zpátky. Ale moment, tady se dá někam dozadu jít. A tady když se změním na toho pastýka, tak to projdu sem. A tady můžu tohodle... moment. Jak to je tady, F-ko. Jo, tady se nedá jít do toho. A tady máme nějaký...
Aha, to je za pik. Tady mě něco napadá, no. Nějaká nacistická krysa. Mě přece nezastaví. Léčivý lek tvar velký je za $1. No jo, to tady ty kůky, sušenky, ty patří mezi moje nejoblíbenější, ale rád se s nima láduju, když si je koupím. Ale jsou moc drahý, no. Co to je teďka tady? No, to by mě zajímalo, kam to teda mě to vynese, ale... Jo, to jsem teďka tady, ne. Nebo jo? Ale jo, to bude zajímavější. Tady jste vlastně tuhletu misi asi neviděli takhle u toho Agraeluse, že jo? Ale moment, jo, dobrý, už jsem se zvětšil zase. What a joke. Ne! Já to vždycky zapomenu zmáčknout včas. Co? Temný templář? Já myslím, že to je čaroděj. Tak já nevím, mám teda použít to vyvolání? Ne, vyvolání si necháme na jindy, teď. Je to celkem potřeba si ještě šetřit radši. Lektvar zesílení. Lektvar síly velký. Použijeme tady lektvar toho uzdravení. A jdeme semka na tohohle debila. Aha, my nemůžeme tohohle. Tak klikni levým tlačítkem a až blesku drží do batosova kladiva. Ne. Ne. Ach, jo. Butter si, promiň. Jdeme tě oživit. Tebe potřebuju, jsi důležitý. Tak co jsem si to vylepšoval všechno. Já myslím, že bych mohl asi tentokrát... Klikni levým tlačítkem, když se dráty dotknou. Ne! To jsem nějak trošku vymňouk. Tak co teď? Vylečíme kámoše. A jdeme na tohle. A to by mě zajímalo, co on to ten Butters má za kladivo. On má nějaký pogumovaný kladivo, aby někoho jen tak nezranil. Nebo on má jako nějaký... Prostě, jak, víte co myslím. Jestli má jako nějaký pravý kladivo. Nebo palici jenom. Nevím, to je jedno. Tak tady použijeme ohýnek. Tak. Tady stačí myslím malý úder. Jo, stačil malý úder, dobrý. Ne! Tež, mate! A zajímavé je, že ho oživil i s těma buffama, nebo debuffama, který měl na sobě. Ne, ty vole! No, to je jedno, já už ho po druhý oživovat pak nebudu. Že bych použil magii? Ne, nemůžem, škoda. A tak použijeme lektvar many velkým. Jenom teda jdu... Ne, ach ne, ochoupnu to se. Takže jsem ztratil všechnu manu tím, že jsem se posral. Nevadí. Pro každou ze 4 pojistek klikně S a levým tlačítkem myši. No. Tak a je to. Ne. Uf. Dobrý. No a já jsem myslel, že bych tady použil pet jeden. Ne, nejde to. Škoda. Ne. Ty vole, to jsem si pěkně posral teďko. Měl jsem to použít až potom.
Bývalo bych tamhle mohl pěkně uspat. Ale ne! Nevadí. Tak ho teď hezky postavu teda. No, hezky, tak jsem se si trošku osmradil teda. Jo, to je pěkný ten balón. Na tom řetězu. Takový skoro jako nunchucky, ale když nunchucky se to moc moc nepodobá teda. Ty vole, vidíte, kdybych málo kecal, tak bych se víc soustředil na hru aspoň. Tak použijeme malý, tentokrát. A zkusíme je trošku... Tady něco, no. Drž pravé tlačítko myši, dokud neuvidíš plyn, a potom stiskni levé tlačítko. Jo, tak oni to jsou jako kyklopové, jo. Já jsem myslel, že to jsou obři. Ne! To tak nesnáším. Tak já mám ještě nějakou manu, tak já je zkusím tady tím. Bim, bam, bim. A zase. Jedno, dobrý. Teď to jde všechno. Ne? No aspoň, že já jsem trošku odolný. Co teďka použijem? Já bych tady mohl použít velký lektvar uzdravení. Což je vlastně nějaký cookies, ale nebo ne cookies, ale to je, no to je jedno, nějaký sušenky to budou taky asi. Ale jsou nějaký odolní, co s nima je? To bych teda byl radši, aby... Si vypiju jeden energeťák, zkusím to. Zkusíme toto. Tentokrát se musíme ale pekelně soustředit. Jo, teď to jde. Aha. Tak ono jim to srazilo štíty nebo brnění a já se takhle můžu, hele, rytířovi rukavice, no jo, jenom já nejsem bojovník teďko, já jsem nějaký mage, že jo, no já jsem vlastně mage, no. Vidíte, a kdybych tohleto udělal předtím, tak bych, je moment, tam je nějaká touhla dole, tak si pro ní skáknem. I když já jako vím, že oni to jsou jako celkem zbytečný věci a už možná i víte, co se tam nachází, ale já si to stejně vezmu, protože tam můžou být nějaký krámy, který pak můžu prodat. Tak a tady to se pokusíme udělat co nejrychleji, abych aspoň došel k tomu prvnímu bossovi a druhý boss fight uděláme později třeba. Ten bychom mohli... Aha, tady mě něco napadlo, ale... Nebo moment, tady mě taky něco napadlo. Ticháčka si uděláme tady. Ne, ach jo. Jsem udělal jenom jednu, jo. To je smula. No jo, no. Tak hold, to musíme nějak posvím teda. Moment. Jo, jak tady z toho může být nácek? To je nějaký otec nebo strýc nebo co? No tak ho musíme jako posvím, no. Nějak to udělat hezky po staru. Aspoň máme tady, aspoň tady ty dva máme dole teda. Tak na to použijeme rovnou tohleto velký. Tak se zbavíme možná i těch koček. Při nejlepším. Jo, tak kočky jsou dole a ty vole, tak ty byly slabý teda. Jsem myslel, že jsou trošku silný a oni bum a jsou hned dole všichni. Jo, tak tady ty nemají nic, ty kočky.
ještě tohle. A tady dětka. Jo, kraje u nás s pirátama. Obtížnost hry můžeš libovolně měnit v nastavení v menu. All right, here's the plan. Attack each tower and raise the gate so we can get into Clyde's lair. Maplebeard, clear the path. Yay! Fuck you. Ne, moment, tam se dá jinak dostat. Oh no! Tak, tenhle by byl. To a tady byl taky nějaký způsob, jak se zbavit tohohle. Oh no! Jo, už vím. A bla. Tam jste měl ten tak jo, tenhle ten byl. Bylo dole teda. Promospot. A tam vlastně asi tady ten týpek nic jiného neobsahuje, nevadí, tak. Jo, moment, já jsem tady měl zmáčknout tu páku. Tak, dobrý. A tak ty, necháme ho těm dětem. Aspoň si taky trošku užijou, když můžou být díl vzhůru.